Já jsem vůbec nepochopil, o čem to bylo. A těžko jsem se orientoval, co se děje. A jsem byl překvapen. Nechám to otevřené. A je hodně zajímavá osobnost a já jsem jenom zvědavý poznat jeho taky. A asi jsem hodně nervózní, protože jsem nezvykl na takový pořady. Ale my všichni předsvědčili, že to bude fajn. To je všechno. Těším se.